Zdárek pary, děkuji, já svítám u dalšího videa a dneska je tady první díl ze série Plus natoč, což je hra, kde vy píšete, co mám hrát a já ty hry pak hraju. Dneska je tady v prvním díle hra Paladins. Psali jste mi na live streamu, ať ji zkusím, tak proč ne? Aby jsem vysvětlil začátek téhle hry, je to free to play hra, která je na Steamu, každý si může zahrát a až moc se podobá Overwatchi. Jo, Overwatch je placená hra a tohle je taková free to play verze a jdeme na to, já hraju za Bombkinga, teď je to hra, kde zabíráme body a když tak hru více pochopíte v průběhu hry, jo. Docela, no nechci nic říkat, jakoby, že to umím. Docela jsem to hrál a teď umřu. Ne, ne, ne. Jo, fakt to umím. Jo. Docela jsem to hrál, ale teď mám CS-ko, takže, no. Takže, prostě CS-ko, no. Je to mapa Frog Isle. A já nejvíc hraju za Bombkinga. Je super, mám na něj nějaký skiny, mám level 15. A pojďme, hodím sem bombu, tady ten strom, já se obojím toho tanka, radši jim to nechám, jo, ta bomba jakoby uspí, na chvíli, ne, a on mi sem hodil taky, takže já uteču, FKM to je vždycky něco na běh, nebo prostě na útěk, něco na defendění, hodím mu sem opět bombu, protože oni se jí pak bojej. A vypadá to dobře, ale potřebuji tady nějakýho supporta. Pojď. Jo, dobrý, už přišli, už přišel tým. Ty se o to postarali. Ne. Víte, já už musím pryč, zase jsem dal tu obří bombu. A mám málo hápek, takže si chvíli počkám, abyste se vyregeneroval. Jak jste si asi všimli, tak je to docela akční hra. A já si myslím, že to teď dáme. Když jakoby dáme tady na tom bodě 100%, tak dostaneme vozík a ten pak musíme dostat do jejich basky a tak dostaneme dva body. Oni mají tady takový, tady to je support, prostě takový rychlej týpek, víte co. O, mají málo, tyjo, nějak to tady hoří všude. Ne, já se potřebuji vyhýlovat. Zdram. O, čarodejnice tady přeletěla. Dobrý, healuju se. A OK. Hodil jsem bombu, ať se mě bojí. Ale Bombkingy jsem hodil 100 pro taky. Čit, zdram. Mám zase málo docela, takže radši. Dobrý, a! Shit, přišel na mě a tahle hra vypadá docela špatně se mnou. Mám jenom jeden elimination a vemu si kill to heal. Jinak berete si tady spely, který si kupujete za takový money, který získáte nejvíc tím, že tlačíte třeba ten vozík. A Bombking si vzal svoji speciální abilitu tím, že... Bombking je trošku lepší jak já. A my máme takový sestavení, že máme všechny damage, prostě všechny na útok, nemáme ani jednoho supporta, tanka. A tak, další si vzal super agilitu. Já mám jenom 86%. Docela se tady bojím. Teď přijde zase ten Bombkick špejt. Dobrý, ne, už mám zase málo. Já se radši jdu pryč. Nevím, jako jestli to stihne, ale možná asi i máme šanci, když zaútočí, já. Já dám signál, attack. Ne, go. Tak málo, mám 91 hápek. Oh, já žiju. A mám i tady svoji speciální abilitku, která se aktivuje Ečkem, ale asi si ji zatím budu nechávat. Má to přesně to, co udělal ten Bombking. Je to úplně to samý. A to se hodí, když je někde nějaká velká skupina prostě. Jinak za toho Bombkinga vám docela asi lidi budou vyžírat killy, no. Tak to jsme nestihli. Ale teď je overtime, takže dokud to budeme držet, tak máme šanci.
Takže já mám pořád možnost použít tu speciální abilitku, což je super. Už je... Ty všichni zdrhnou, ale dobrý, někdo tam zůstal. Takže pořád máme... Já ho prostě chci zabít, toho Bomb Kinga. A dobrý, kill, kill, kill. Je, zdali jsme to, pěkně jsme to stihli a vedeme 2-0. Když to oni zaberou, tak dostanou jeden bod. A když úplně vyhrajou, tak taky bod. Takže teď je to 2-0, což je super. A ještě tady můžu vysvětlit, můžete si tady dělat i vlastní kartní balíčky, který sbíráte. To zatím moc nevím, jak to funguje a moc mě to nezajímá. A pak taky, že jo, sbíráte ty kredity, za kterých si kupujete tyhle věci. Máme tady štít, kill to heal, prostě takovýhle věci. Mám 4 eliminationy a 3 smrti, což je dobrý. Takže pořád jsem lepší jako... Pořád je to lepší, než kdybych tady nebyl. Mám víc killů než smrtí. Já jsem to hodil moc brzo. A on tam hodil taky svoji bombu. Což udělalo to, že se... tak teď mě jen tak netrefil. Já si tady připravím nějaký bomby. No, tak oni tam nepřijdou radši. A bomba zase, opět jeho bomba, musím dostatečně utíct. A... Půjdu z druhé strany, nebo tudy půjdu, no, dobře. Jo, to vypadá docela safe. Opět docela dobře. Pojď. Naházím jim tam, co jenom dokážu. Ne, mám málo. Mám málo. To snad jde, on mě strefil. Ten Bomb King už použil po druhý tu svoji agilitu. Ale já ji jakože zatím moc nepotřebuji. Etek. Teď je tam jenom jeden, takže opět nemá smysl ji používat. A vypadá to docela špatně s náma. Takže teď mají jeden bod. A když to dají, tak to bude 2-2. Dobrý, já jsem zastavil, jo. Jsem nečekal, že neutekli. A opět to tady moc nedávám, jako. Ne, potřebuji utéct. Wow. Go, musím zdrhnout. Jde po mně ten Bomb King! Dobrý, jsem safe. To mě chce taky docela zabít, jako. Tak tady někdo... Dobrý, připravil jsem si tam bomby, takže stačilo zmáčknout pravý tlačítko. A je to. Tady si dám nějaký bomby na vozíček, kdyby tam náhodou chtěl někdo jakože popostrkovat. Ale radši použiju na tohohle Kinga. Že ten mě dost štve. Ne. Go. Jde po mně, že jo. Oh shit. Teď mi to nejde. Jsem v tom hodně blbej. Jsem hodně špatnej. Seď bude další hra lepší. Musíme to ubránit. Běžím opět. A půjdu tam. King, opět! Teď ho musím zabít. Chtěl by to přebít? Pojď! Má málo, musí mít málo, ale zdrhá. Já taky zdrám, protože jsem dal bombu. Dobrý, teď je tady někdo. Dobrý, zabil jsem, vyžral jsem to trošičku. A prohráli jsme, takže... Nebo ne, ještě úplně, a ještě mě zabila. To si děláte srandu. Ne. To je špatný, to je hodně špatný. Takže teď to musíme dát. Tak jo, jdeme na to. Jdeme už znova. A já půjdu asi tady hlavním vstupem. Protože tady přijde ten sniper. On tam dal taky bombu. On už dá po třetí tohle.
Jest, dobře se mu zdr... Ne, on mě chytnul. Dobrý. Šel pryč, ten to dal dost špatně, to placenul. My si to tu celkem dáváme. A jeho ultimátka, která není tak špatná. Dobrý, strhám, mám půl kohápek. Asi už použiju abilitku. Když to budou opět... Ano, už to tam mají, jsou tam dva... Tak já použiju svoji abilitku. Musím zabít to stroma. On si použil tého abilitka a popravdě ani nevím, co dělá, sakra. Tak to jsem, nedal jsem to úplně nejlíp, ale dobrý, vedeme v tom, takže jo, dobrý. Díky mý abilice jsme ovládli opět. Pět střed nebo bot. Pojď, yes, sundal jsem to. A tamhle má svůj, ne, nestihl jsem. Nevadí a máme poslední bot, takže já sem přijdu. A máme to, máme payload. A teď to musíme dát. Dobrý. Pojď. Ne. Hodím sem bombu. Dobrý, už jsem na tom líp s eliminationama. A pojď. Ne, mám málo, jdu pryč. Sakra, jsme na tom docela špatně. Tak je dobrý, jdu tam. Ale kdo pak to tady je? No nech se, nepustil jsem ty bomby. Tak tam nenechám vybuchnout bombu a jdu pryč. Dobrý. Ne. Je to špatný, vůbec to neovládáme. Já tady budu takhle zezadu čekat na to. Ne. A už má opět King Cup. Náš King. Který to dal... Pojď, teď už on... To si děláte srandu, jak to udělal ten šmejt. Tak ukáž. 10 eliminationů, 7 smrtí. Zase jsem vles úplně nesmyslně. No něčeho. Jo, dobrý double kill jsem si dal dokonce. Tak to jsem pěkně dal, i když jsem to vůbec nechtěl. A je tu opět King jejich. Já se potřebuji vyhýlovat, takže jdu pryč a on jde za mnou a opět mě zabil. Tak jo, má opět Bomb Kinga a já nevím. Musím se teď chytit vozejk. Tak, běhnu se jim hezky. Pojď. Dobrý, zabil se aspoň jedno, no, je tak jakože. Potřebovali jsme to. Ne, pryč. Dobrý, pojďme tady z druhé strany, ale já to potřebuji hlídat ten vozejk, jinak nás zabijou a půjdem dolů. Etek. Dobrý, mám další kill a bomba, ne, zastavila mě, oh shit. Tak ten to dobře dal, ten to dobře udělal, dobrý, zbylo mi 56 dápek. Tak jo, tak teď to bude, kdo zabere bot, tak ten vyhrál, takže musím dát do chatu VEK. I am the king. Jo, jasně, dal se to sem trošku víckrát. Ale nevadí. Takže teď to musíme, fakt musíme. Počkám na svého koníka. Je to 3-3. Takže, pojďme. Jdeme rovnou etek. Ona se dala do toho ledu hned. Dobrý, mám kill. Ne, nemám kill, aha.
Opět Bombkick použil svoji abilitku. A my ho musíme zabít, sakra, vyžrali mi ho. Tak dám se tohle. Pojď. Ne, jdu pryč, je to tu nebezpečný, Tak jo, jdu naspátek, stroma, hodím bombu na stroma. Tak, okej, dobrý, je nás tady dost, takže já půjdu tady horem. Je tam Bombkick, ne, Bombkick. Dobrý. Hodím sem bombu velkou, ať zdrhnou, nebo ať se omráčej. Dobrý, omráčil ho to, killing spree 3. Dobrý. 18 kill, 17 eliminationů, což je super. Vyhrali jsme, nice. Takže nakonec se to podařilo, tamhle jsem já, ten černý king. Nakonec se to podařilo, proč jsem nedostal já top play? No jasně, je tady, jak mě zabil. Vy ti jsi nedělal. Whoop. Tady jenom čekal zatím, kemper blbej. A teď ještě ukážu, jak je ta hra jakoby v tom lobíčku, nebo jak to nazvat. Tady je, že jo, ukazují se vám statistiky a tak dále. Mám teda level 18 a na Kingovi mám level 8. Jasně, tady mi to dá bonusy. Okej, a jak byl dobrý ten druhý King? 24 za krom byl lepší jak já, ale měl víc těch smrtí. Takhle vypadá to samotný lobíčko, tady jsou všichni čempioni. Jinak pořád je to beta verze. Jo, takže prostě beta verze. Jsou tady čestky, z kterých právě že dostáváte ty karty nebo skiny. Já když tady dám čempiona, tak na Kinga už mám koupenej hodně věcí. Tady to, on vůbec není černý, mám i na něj tady ty rudý bomby. A soundpack. Pak taky helmu. Tak jo, díky za zhlédnutí videa. Původně jsem chtěl dát dvě hry, ale trvalo to docela dlouho, takže dal jsem jenom jednu, protože vy to pak nedokoukáváte. Ještě vám chci říct, že bude zítra, vlastně dneska v pátek bude stream někdy okolo 5 až 6 hodiny na Twitchi. Odkaz máte v popisku videa, budeme tam hrát teda klidně spolu. Ještě mi napište, co si mám zahrát příště, napište tam plus na toč a co. Tak jo, takže díky za zhlédnutí, dejte like, dejte odběr, dejte komentář nebo video sdílejte a čau.